Dobrý den, jmenuji se Dr. Howard Kohn a jsem zde, abych vám řekl něco o hlavním produktu naší 72denní výzvy na snížení hmotnosti a tím je náš 7.2 Shake. Náš 7.2 Shake obsahuje ve svém základu organicky certifikovanou bílkovinu naklíčené hnědé rýže a geneticky neupravenou bílkovinu žlutého hrachu. Je to 100% hypoalergenní veganská bílkovina, neobsahuje sóju, syrovátku, žádné mléčné produkty, žádná vejce ani cukr. Neobsahuje žádný z alergenů, neobsahuje vlastně nic, co by vás mohlo více zakyselit a tím podpořit případné onemocnění, nic, co by podpořilo náchylnost k alergiím a také nic, co by mohlo přispívat k přibývání na váze. Jsem nadšený, že vám mohu nabídnout tento produkt. Každá porce je doslova nabitá organickým ječmenem, vojtěžkou a klíčky merlíku chilského. Proso, amarant, hliněné semínko je zde pro zvýšení energie, jako sladidlo je použita organická stevie a znovu zdůrazňuji žádné alergeny. Mé děti milují tento shake. Každé ráno, když vstávají, začínají svůj den s tímto produktem. Abyste si zajistili úspěch v naší 72denní výzvě na snížení hmotnosti, začínejte svůj den každý den s naším 7.2 shakem jako základním prvkem našeho programu.